třeba 30 tisíc. Chápete, že ten Dragon Lore stojí 3333 dolarů klidně. Ale ono to neexistuje. Chápeš, to neexistuje. Chápeš, ten skin jakoby neexistuje. To je jenom valba prostě, nějaký kód. To je kšeft. Hej, to je fakt jako kšeft, teď mi to došlo. V tom CSku jakoby to ani nic nestojí. Oni udělá programátor skin, nebo ho udělá někdo z komunity zadarmo, ty vole. A oni to namodelujou za hodinu. A jedou na tom skinu třeba 10 tisíc. Já už musíme vědět nějaký biznis. Musíme to vymyslet. Musíme to vymyslet nějak. Kurva, suvenýr stojí 12 tisíc dolarů, hej, chápete to? A někdo si to koupí a nemá třeba auto ani. To je dobrý, začínáme za to, takže dobrý, roztrénujeme se. Hele, to já nevím, jak mám posnout můj cross, a to se ti líbí můj cross, jak se to čte anglicky? Crosshair. Proč hair? Vlasy tam nejsou s tím, no, ani společný, ale. Dealer může stát i 10 000 euro. Naši, to kdybych řekl mý matce, tak mi řekne, že jsem koko. Takhle, vole, kdybych hrál ve hře, ukaž, jak sprayuješ. Čekej, vole. Dá se. Čínský, budem prodávat kazetky, brufene. Tak za starý kdo, prozvědem ty kazetky. Čekuj. Piče. Píčus. Já vím, že spray jako spray. Už to vidět, kámo. Tam je ten oranžový váp. Brně. To jako ani nejde nic. Čekuješ. Trošku spray. Nehraj dust. Jasný, jasný. Světlo, co seš za rank, brácho, že tam mu takhle rozumíš. Hele, bylo to dobrý spray, nebo ne? Hodně špatný. Počkej, Jochu, mě zajímá, jak to vypadá. Jak to má vypadat? To musím do jedné díry, jo, se trefit. To jakoby nejde ani kontrolovat, jako. Dobrý, jdem na to. Hi team, hello. Hi. I love spaghetti. Short. Šidu se. Ne, řekl jsem short, ty pičo, rozumíš mě, kokote, teď jsem tady boss já, protože vážím nejvíc. Už ne roku, promiň, brácho. Beep. Short. Short. Yo! Hi, go long. They are going B. Ty pičo, seš úplná pičare! Kriple, seš v Kauflandu! Ve slevách, nebo co?
Vymrdanče, tady s tou úplně s košíkem a to jako. Cover me. Pardon, mě tady vrže židla. Mám to. What's taking about you? Workshop, no teď já mám Crozer. Ty vole, brácho, můj Crozer nikdo nechce. Na co by to chtěli? Podívám se na ty spreje, jak se to pak má dělat, no. Try B, guys. Yeah. Podívám se, jak to má vypadat ten sprej, no. Já vím, jak se to dělá, jsem se díval, jakože máš takový L-ko. Mám takový pocit. Ty pičo, nezastavuj se tady! Vervedek, ty pičo! Úplně miluju oku! Takovýhle bukvy. Dík za čírec, bro. Mám 9 HP, vy nevidíte HP, to vám pak taky vymyslím. Yo, motherfuckers! Yo! Díky za čír světlo! Sorry, já CSGO nemám, len čo tak pozerám po roka streamu na stream komunitu a snažím se tam poradit dobré. Už držím piču, jsem kokos. V pohodě světlo, moc děkuju, chlape. Děkuju, o nic nejde. Já jenom to tak nehrotím, hraju to po půl roce, víš co. Rush me. Někdo, kdo by šel do mýho silver týmu, já jdu, kámo. Jsem měl halus. Pičus! Mid! Tu mid. A ty proč nemáš rank, protože jsem píča. Ježi vole, tohle musíme vyhrát, musíme mi vrátit rank, vole. Kus AWP, to nedávám, kámo. Hele, já vám dám tu webku. Sem, takhle to je lepší, když to trošku zvednu, na dápečka, ne? Te, piče. I was thinking about you. Try short. Stejně nepotřebujete vidět moje HPčka, vole. Ty kundu z ryby. There are only one and bean. Jab. Dobrý, vole. Fety, vole, pojď. Už se snažit doši. Vracím se do hry. Jdu. Dívej se. Dívej se, 7-2. 7-2 je ještě hodně dobrý skóre. Fety, pojď.
Nečum tam. Mid! Do prdele, kurva fix. Vyši jsem noob. Fety má nohy a myslel, že je šnek a jezdí po bubku, to je čurák. Kempr, ej, že jdu 10 Kč, dneska hráš jak pro, přijáš si mě na Steamu, Nikempr, co jste. Hele, hochu, já hrou jak pro vždycky. Píčo, ten má spray. Díky, bro. Ježíš, je nějaký ostrý, co sral na CSko, promiň. Pro já se omlouvám, můžeš mi to prominout? Cože? Mě zabíjí Jesus? Ty vole, co tady zas bublá to pení, hochu? Je. Třikrát po sobě mě zabil, vole, Jesus. Hudbu do pozadí, ty vole, ty jsi CSkař, kámo. Jako jsem noob, ale vím, co mám dělat, hochu, a hudba není dobrá volba. Ty jsi píča. Ty vole, to je nečekaný, on je za rohem, co? Hoší, vole, zde střílíte jak na Silvestra, vy píče. Dát trou. Jej, hoši, tohle vyhrám. Vyhrám, pamatuješ, teče ti to pení, pamatuju, no, kam, hele, dneska jsem... Proč mám hej, proč jsme vůbec, dámy a páni, začali jako na streamu být sobě tak upřímný, teda já jsem k vám a byl k vám tak upřímný, že prostě teď jsem vám chtěl říct naprosto úplně zbytečnou informaci, kterou jsem zažil. Prostě dneska ráno jsem kadil a včera jsem měl hodně kukuřice a normálně jsem si vytřel z prdele úplně čerstvou kukuřicu. Začala by opláchnout a normálně zežrat. Ochu, nesekejte se v těch dveřích. Prostě tam byla fakt čerstvá úplně k nakousnutí, jsem se pál na papír, fakt normálně lesklá, normálně fakt to dělá ta kukuřica, a i hrášek, čočka, tady ty věci tam někdy prostě fakt jsou, a nevím proč vám to chci říct, prostě se mi to stalo, tak vám to chci říct. Kukuřice se nedá strávit, pokud se nepokouše, fakt jo. Tyhle, to mi nikdy nenapadlo, takže když spolikáš kýbl kukuřice, tak budeš střílet na hajzlu jak z AKčka. To je kvůli jejím obalu, a jo, to nestrávíš jo. A i Biskytovi jsem dal včera jednu kukuřicu a vystřelila mu z prdele. Ne, ne, Sirek. Ono jo musíš rozkousat jo. A i mák vysereš no. Mák vysereš taky no. Hej jo, minule jsem si vytřel prdel a vypadalo to jak makovej závin. Ale už se tu soustředí, už to zase pojebávám. Short. Bombi, Truby. Yeah, Derby. Mid. Pre-fire. Plant. Musím ho... Odkaď si. Já vím, je to dobrý, hele, takže jako zjistíte to, jako mák vůbec nestrávíš, nebo co? Jako vždycky, když sníš mák, tak ho nevys, tak vysereš mák. Prostě nejde, aby to jako by bylo z máku hovno. Prostě mák je mák a vysereš vždycky mák. To je zajímavý. Uhni pičo, to jdu zahrát ještě.
Sežereš mák a vysereš LSD. Hej, znáte Vice na YouTube, takový channel, kde jsou takový dost zajímavý věci, je to sice anglický. A oni tam jeli do Česka, no mají dokument a říkali tomu Drug Holiday, Cocaine Holiday, nebo něco takovýho. In Czech Republic a byli tady normálně za feťákama v Česku s nima dělat z máku normálně drogy. Mají Češi úplně světí, ty vole, to jsme docela známí. Otesánek, donítl 30 korun. Zeto, uklidni se prosím. Kdo je Zeta, brácho? Traktor Zetor. Mé máma nepije nic, kámo. Ta si minule dala v zimě panáka na angínu. Ty vole, ležela úplně na hadry. Ležela. Kájo, mě nějak vedro. Byla úplně na můj mír. Hele, dal bych lolko, brácho, ale já jsem úplná piča, ochu. Jestli jsem to pochopil dobře, tak ty runy se nedají koupit za RPčka, jenom za IPčka, že jo? Takže já musím prostě nahrát IPčka, do té doby nemůžu mít runy prostě. Já bych si koupil RPčka na runy, ale za to si to nekoupím. Come on. Otoč se. Kurálu, kur nejví, kde mě je. Píče, což je takový transform. Slyšeli jste ho. Overwatch jsem pro vás včera natočil, nový díl, ty vole, hustej. Takový energický, dobrý. Kámo, nesmí nás zabít. Piča. Fuck me! Vy jste mi nenapsali za ty RPčka. Potřebuju... No jasný. Hrát bez nich je o ničem. No právě, a já mám pocit, že když jdu s nima bez nich hrát, takže nemám šanci, chápeš? Try short. Můžem dát jeden lolec pak, no, já vám ukážu, jak to neumím, a serou mě ty runy, já to bez toho nechci hrát. Já už mám 30 dávno právě, Dexiusy. Mám 4500 IP. Nevím, jestli to za to dokážem nakoupit. Mně by stačilo nějaký univerzální, zatím prostě top, mid, dvoje runy. Někdo je. Help me, ej. Už si píču, jsem ho nezabil. Já si píču! Ty buzerante, bych ti nacpal, píču, Jirku krále do prdla! Ne, sorry. Nic proti Jirkovi, nebudu furt rád, že mám píči. Plant, sorry. Spawn. Bomb is on spawn. Runy se dělají AP a AD. Aha, tak sorry. Dobrou Milané, dobrou chlape. Co ještě nedáme Walking Dead? Schválně jsem teď držel hubu 2 sekundy, protože napíš tak 100 lidí bez takýho. Protože nechápu, že to dávno máme dohraný a čekáme na češtinu. Teď nevím, jestli jsme vyhráli. Bude se taková hudba. Bude se tam poslouchat epickou hudbu. Já se nedivím, pičo, i když ten je dobrý docela. Jo.
Já jste pínisové, tyhle. Jste mě fakt pobavili, já jsem to řekl úplně na schvál. Nečumím na chat, čumím do hry. Sám jsem se díval na video, je to rozčilující prostě, když se furt dívám na chat při hře. Dobře ho od... Vole, tak... Bacha. Zabili jste ho. Dáš píču ze mě. To jsme dost píči. Nenech se odprášit. Třeba jiný kvér. Short, too long. Okay. Yeah. Shaky. Guardian banana, čus to mám teda háru, ty vás to furt rozumí. And three short. Fuj. Se mi líbí, co? Co vám líbí, když fetík se tady může dělat píčoviny? Fuj, no sereš, vole! Píčo, Rengar skurvený. Dámy a páni, omlouvám se, musíme to vydržet, já to nebudu líbovat, musíme to vydržet, já to ještě zahraju a pak si ještě z chvíli popovídáme společně, co? Jak to utřel do vlasů, fakt jsem to utřel do vlasů, to ani nevnímám. To ani nevnímám takový věci. Rayman Luky, dávám no. Dávám sem tam na konci streamu. To je dobře. Cože? Hej, já prostě se nikdy netrefím a vůbec to trefí prostě přes 6 zdí. I was thinking about you. Agrio 17. subscriber, 4 měsíce v kuse, 4 měsíce, skoro žádný stream nezůstal vynechaný, jen tak dál. Si to prostě, Agrio, seš pán, děkuju moc, chlape. Děkuju za tvou podporu. Hele hoši, v kolik stáváte ráno? Nebudem streamovat do rána, hoši, vy pak budete na sračky zase. Nebo jak se cítíte, jak se cítíte? Ale já vím, že tady chodí ten teplouš jeden. Právě jsem si ubral 3 HP a dal jsem o sobě vědět celkem. Už to mám dost, mám toho dost, vole! Sapte, no. Mám mid. Take si, bro, take si. Klidně pod 8, hej hoši. Já vypadám jak píča, ty vole, jsem týden ostříhanej, vole. Už jen to sere, ty vlasy, sere mě. Prcám na to, pičo. Prcám na to, hochu. Prcám na nějaký vlasy, hochu. Prcám na to. Já mám vlasy jak nějaký Michael David. Dobrý, furt vyhráváme, dobrý. Aj, dobrý. Short. Koho maníš v lolku? Flash a heal. Short.
Noob, fucking noob. What? Noob. Komu říkáš noob, ty píčo? Centrofix a donatel 81,08 korun. Nice sexy tlusťok, zdravíme tě z Amsterdamu, zdravím do Amsterdamu, zdravím Slováky do Amsterdamu. Děkujeme za podporu, děkuji. A dámy a páni, mluvám se, snažím vás trošku pobavit. CZ Pechy, čírnul 50 bitů, já si uprnout jak ty, tak mám bláta na hřišti, však já mám. Ale neřeším to, víš, to je rozdíl mezi náma, brácho. Ty seš debil, Selino. Viděl jsi ten trou, naši. Přesná zápěr do sbíra. Co tady rozjebu ještě? Chtěli shortangy, nevíš? Musím poběhnout, jak mě odpráskne jak malou kundu. Ty vole hochu! Co to máš s vlasama? Nic, byl jsem u holiče před třema, před týdnem, píčo. To je fakt tak v píči, asi je, co? To je fakt fičí, ty moje vlasy. Sturberg právě subscribil, vítej mezi náma, brachu, děkuju moc, že by nám už schválili ty nový, že by nám schválili už ty nový, vole, smajlíky. Fety, chtěl bych tě vidět na lyžích, to bys mě neviděl, píčo, určitě bych zapadl do sněhu, až bys mě nikdy neviděl. A i na to, jak to trolím, to hraju dobře, přesně si. Čekuju, teď vylezu a sundám všechny. Ví. Ne, dámy a páni, děkuju, že s váma tady takhle můžu být. Fakt děkuju. Já chci, abyste věděli, že si toho vážím, do piči. Ale stejně, víte co? Stejně, někteří jste prostě mý fanoušci, budete tady se mnou prostě kdykoliv. A stejně je možný, že za týden většina z vás, když někdo proti mě třeba vydá video, jak napíšete, jo, ten Fety je fakt piču, ten se strašně změnil. Takže já prostě nevím, jestli si mám takhle být furt upřímnej a vážit to, a nebo na to jebat a furt to neříkat, víš co? Jsem zmatený, je to psychologie, ten YouTube a všechno. Čau mistr Trnice, dobrá volba. Co dělá? What the fuck are you doing? Aha. Já jsem neviděl ten vál. Já jsem neviděl ten vál. Chápete? And my heart gone down. It's a sad. Všude jde jen o peníze. No právě, já si říkám, že budu mít v piči a prostě pojedu business a pohoda.
Joši, ty moje vlasy jsou hodně návolej i trníčná, jako. Vydržím, hážu. Dělej, teď ho sundaj a já budu mít šanci to vyřešit. Šor. Kámo, nelez tam. Long, double lock. One lock. Double lock. Okay, double lock, okay. Jo, Kylovi prachy. Kylovi prachy. Protect bombs. To je všechno, ochu. Chraňte bombu. Jamaican weed, Jamaican weed is all we need. Middle. Ty vrejle měli černý sklíčka právě, já jsem si jedal do piče. Middle. Já jsem si chtěl narůst vousy, ale mě nerostou. Kup si jiného kompa. Čau tlustý hovno. Jestli to má být narážka na mě, jak mi to pobavilo, brácho. Podle mě vyběhne tudy, kámo. Zdáš piču. Tunnel, back. 10 seconds. Take. Tunnel, back. Dobrou všem, díky, že jste tady se mnou byli dnes. To jsme vůbec dělali, ty vole, valili jsme píčoviny. Šla ti ve škole matematika, ani hovno. Geometrie je fakt jako vůbec. Hej, ten Borec, tam furt jede nějaký epic music. Přestaň poslouchat, ten epic music, do píči. Furt. Co to jako bylo tohle? Zdáš piču, spawn, jsem plná piča. Jan, strčím ti ho tam, donatil 30 korun. Ahoj Fety, doufám, že dnes bude stream až do rána. Fety snědl holuba. Hej hochu, holuba bych nikdy nesnědl. To bych nedal. Díky moc, Jan, strčím ti ho tam za 30 korun. Johnny Carr, Carr. Zdar Fety, chutná ti Big Tasty, a již sushi, chutná mi Big Tasty, jafo. Hrozně dobrý dressing. A sushi jim, když mám na to fakt chuť. Někdy mě to fakt chutná a někdy se mě z toho křiví držka, když si uvědomím, že to je jako mrtvý a živý. Teda, pardon, že to je mrtvý a mokrý. Jakoby mokrý a ne, jako syrový. Někdy mě to chutná, někdy ne, no. To je divný, no. Děkuju za 63 korun, Johnny Carr donesl 63 korun, donesl. Donetl, sorry brácho, děkuju. Pecánek 111, donatil 33 korun, padáš jak Yorkshire, ještě gumičku asi in, děkuji moc Pecánku, co tvoje topení v káře, už to valí, děkuji moc za minulou podporu, hochu, jako v pohodě, to je dobrý vlasy, děkuji Pecánku. A CZP chyčírnul 50 bitů, mám ti od Guy Midguy vyřídit, že neví, jestli platí ty runy, že jsi mu prý přestal odpovídat, či co. Hej Midguy, mě tady píše 1000 lidí o tom, že mi napíšou runy. Já si to pamatuju, brácho, a zatím jsem ještě nebyl na LOL, abych to řešil. Já jestli jsem přemýšlel do náboru UNASA, myslím. Dovedeš si představit ten kosmonautský oblek na mě. Víš, co by vypadal jak ten, vole? Jak takovej ten, vole, bílej Michelin, ty vole. Ach, jo. Ty vole, byli tam. To je jasný, jak piča. Je tam, jak piča, vím o něm, hochu. Vím o něm, jak nikdo. Pičo, vyjel mi chat! To mě ho vykuř. Hello, it's me. Piču, zpomalej, rychlej, Fety, pomalej.
Kevin 702CZC čírnul 100 bitů. Zdravím šéfe, kdy bude zase nějaký chill livestream, třeba z Vovka, kde se jmenuje ještě tu prostě nějaký pohodový songy, protože jako streamy jsou top. Mohli bysme klidně příště, můžeme příště dát nějaký pokec a to, dneska byly nějaký příběhy, trošku bordel. Děkuju brácho, děkuju. Další stream bych udělal nějaký vovkařský nebo pokecovatý. Kraus mě nechce pozvat do pořadu, ten mě má v piči. Ten už by mě poslal dávno, pozval dávno, kdyby měl zájem, protože o mě bylo slyšet vždycky. Já oni se bojí, že bych to tam zeřval. Zítra je nejlepší den. Máme na matiku super fyzikáře, který má nejvíc v piči. Hej, tak nikdy jsem neměl fyzikáře, který to měl v piči. Ani matikáře, který ho to měl v piči. Nikdy. Vždycky jsem měl fyzikáře a matikáře, co se na tom ujížděli. A úplně nám ukazovala naše paní učitelka fyziky na základce, co byla naše střední. Nám ukazovala úplně fascinující pokusy třeba, jak funguje jako laťka, nebo co, jak se to jmenuje, taková ta těžná síla, nebo jak se to jmenuje, ty píčoviny. Jak funguje, ne, páka, jak funguje páka, víš co. My už jsme měli telefony s polyfonním vyzváněním a ona nám vysvětlovala, jak funguje páka, to mě přišlo docela legit. A docela jako důležitý k pochopení, jak funguje páka. Hlavně když jsem doma gamesil PlayStation Tekken 3, tak jsem fakt jako potřeboval vědět, co to je páka. Kde je ten bazimrt? Kladkostroj, jo no, co to je ty vole? Ej Joši, já vím, že se musí učit základy. A když na tebe učitelka vytasí kladkostroj, tak to není moc v pohodě, no. Hej hoši, já jsem fakt blbej, jo, tady v tom, já jsem třeba, nebo chytrej, já jsem třeba rozumím jiným věcem. Ale zrovna jako ze základky, kdybys mi teď řekl a ti popíšu kladkostroj, tak nevím, co to je. Vím, že to funguje třeba něco, co už používáme jako kladka, že to je nejvíc důležitý. Hoši, co to je kladkostroj? A hned, žádný Wikipedie, hned. Chci to vědět hned. Jseš fyzik, hovno, Silverhawku. A co umíš, Jochu? Základem je základ, to je jasný. Co je kladkostroj, Joši? Čau, Eve? Počkej, já se teď nebudu dívat, pak to přečtu, kurva. Hodil jsem jim ho tam na oplátku. Dobře. Jde. Johnny, vydrž chlape, díky. Kladky navázaný na sebe. Šňůry s kolečkama. Já nevím, nevím už. Ulehčuje ti to váhu. Hovno, potřebuju kladkostroj. Potřebuju kladkostroj, hoši. Myslím, že nič také on existuje. Zajímá. Tak ono to slovensky asi takhle neexistuje, no, já nevím, jak se řekne slovensky. Hoši, to je docela valba. Slováci, jak se řekne kladkostroj, hochu? Čekuji, jsem to zahrál, ne? Tady jakoby takhle projdu. Piči, tyvo. Já jsem čurák domácký. Tak jisto, vidíš, tak týpek, myslím, že něco také neexistuje, jak nám to napsal, to je profesionálně. Johnny Kerr donatil 64 korun, ty vole, hroznou žravku mám, vypadá, že se vyznáš, s čím dát pizzu, jaká je v topu. Ale brácho, nejradši mám prostě hobič, mám rád, když je tam krásně opečený salám, k tomu kukuřička, a to mě naprosto stačí, jako sýr, víš, na to klidně mozzarelku, to je jasný, a potom ještě parmazána, to je do pohody. Díky, Johnny. Jak to, já jsem byl Severná Elite! Poděl a vyhrál jsem žužové růžové, tak to je teda pěkná sračka. Děkuju, Johnny, chlape. Stiflerov otec donatil 54... Jo, to je Stiflerov otec donatil 54,05 korun. Opět Bratislava Hype, ahoj fety. Co tak to dát nějakou klasiku v podobě Bulánci nebo něco také? Co ty na to? Zdravím tě, chlape, Bulánci jsou hodně klasika. Děkuju moc za donate. Někdy bychom mohli z prdele, to by nás bavilo tak 5 minut, hochu.
Děkuju, Stiflerovče, zdravím na Slovensko. A Tom 691 do 900 korun. Zdravím, zítra mám zkoušku, tak radši koukám na tvůj stream. Řekni, že to zvládnu. Díky za fajn večer. Za chvíli jdu spát, se tu mějte, Tom. Hej, Tome, podle mě se smálo učil, kámo. Podle mě se tomu nevěnoval dost času. A... Dáš to jak píčálku, sorry. Dáš to jak pána, když nějak to dáš příště, chlape. Děkuju moc, hoď se do pohodky, nestresuj se. A Brufen dojde 50 Kč. Fety, v tobě je tolik plynu, že bys mohl foukat vzducholodě. Tady něco málo na nájem a elektriku. Fůl. Díky, chlape, jako foukat vzducholodě prdé. Mohu, to by byl dobrý challenge. Minule jsem nafoukl balónek. Díky moc, Zoši. Klackostroj, hochu, to taky jsem viděl v jednom pornu, klackostroj. To je hodně nebezpečný, no. To se rozjede a už to nezastavíš, víš. Pokud nemáš někoho poblíž, tak jsi prostě v píči, hochu. Klackostroj tě docela sundá. Hele, hoši. Bot vám říká, že jsem unranked na lulku. Chápeš?